Házenkáři Gumáren Zubří porazili podle očekávání v posledním domácím utkání základní části extraligy KP Brno. Jako obvykle se proti slabšímu soupeři jen zvolna dostávali do tempa. Mičkalovu střelu zastavila tyč, Stržínek pálil nad. Naopak Brnu se v zakončení dařilo a dvěma góly se ujalo vedení. Až po třech minutách Jurka z pravého křídla snížil. V páté minutě pak dvoumetrový Kasal přehodil obranu a srovnal stav zápasu na 2-2. Chvíli na to šli domácí gólem z breaku poprvé do vedení, které už do konce zápasu nestratili. Mičkal v sedmé minutě z rychlého protiútoku zvyšoval už na 5-2. Trenér královopolské Brno si vyžádal oddechový čas, jenže Gumárny už se nedali zastavit. Stržínkova proměněná sedmička byla osmou zuberskou brankou. Dvě minuty před koncem této první půle upravil Třeštík skóre na 13-8. Poločas vyhrálo Zubří 14-9 a celý zápas pak o 10 branek 27-17. V tabulce extraligy je druhé, dva body za vedoucí Duklou Praha a o 3 body před třetí Karvinou. Poslední utkání základní části hrají Gumárny na palubovce Kopřivnice.